Ahoj, tady je DJ Štěpo. Zvu vás na originální besídku na konci roku. Návrat do budoucnosti. Sobota 16. prosince. Sokolovna Kostomlaty nad Labem. Vzpomínka na legendární akce v Lise nad Labem nebo v Kostomlatech u Jary Cimrmana. Originální verze skladeb, originální provedení. DJ Štěpo vrací osvědčené hity zpátky z minulosti na taneční parket současnosti a budoucnosti. Návrat do budoucnosti. Legendární večírek, co pořád frčí. Koktejl namíchaný z nejoblíbenějších ingrediencí 80. a 90. let. Lidi, se kterými jste se leta neviděli. Vaši kamarádi do deště a lásky z pasáže. Každý desátý dostane speciální dárek u vstupu. Návrat do budoucnosti. Sobota 16. prosince. Sokolovna Kostomlaty nad Labem. Návrat do budoucnosti. Legendární večírek, co pořád frčí. Detaily na facebookové stránce DJ Štěpo Presents Návrat do budoucnosti. I'm Ice MC and I'm plopping in my pants.